krásný. Akorát s ním budeš muset chodit na záchod, protože já když jsem to měla takhle, protože nechý má to krásný. Normálně mi to družička mi to vyladila, že na záchod takhle zepředu. No, já bych jako chtěla ze zadu, nebo... No ne, takhle si nesedat, ale najet na ten záchod, prej. A tak to můžeme natrénovat i s kamerou. Ale